přišla a smaží koblížek. Koblížek se smaží. Mě trošku bolej nohy, musíte to vzít. Koblížek je usmažený. Dáme ho na okno. Já jsem ve zvěřině zcela. Já to znám jen z obrázku. Dneska svítí sluníčko. Dneska se budu chladit dlouho, zatím můžete dávat peníze do kasičky. Nevidím příspěvky. Neotvírejte peněženku. Nebudou zvířátka. Tak, a teď nastoupí. Uděláme si přestávku, berte to jako konec prvního jednání. A uděláme druhý jednání, kdy potřebuju někoho, kdo bude dělat koblížka. Je to velice jednoduchá úloha, viděli jste, ten člověk se v podstatě pořád válí. Kdo, prosím vás, rychle nebudeme se zdržovat, kdo bude dělat koblížka? Tady mám jednoho. Pojď dělat koblížka, ty jsi bezvadně chlupatý, máš vypadat, že jsi šlibekterý ze všech štvír. Je to úplně jednoduchý, ukaž nám, jak se umí šválet. Já myslím, ale ty neznáš pohádku o koblížkovi. Koblížek se kutálil do lesa, musíš se pohybovat. No, výborně. Tak, koblížka máme. Tak, teďka potřebujeme, koblížek v lese potkal partu zvířátek. Nejtěžší zvířátko, který tady bude krtek. Krtka si totiž vymyslel sám pan maršálek. A já si myslím, že by bylo vhodné, kdybyste ho povzbudili, aby si ho sám předvedl, když si ho vymyslel. Ale takovýhle životní role já se teda nezdám. Házej. Krtek, já vám to řeknu takhle, krtek je velice náročná role. Musíte pana maršálka pozbuzovat, musíte pojď tady jakoby za jeviště, za chvíli ti řeknu, jak to bude. Krtek je velice náročná role, já vám to hnedka předehraju, aby herec, který sám o sobě je maximálně schopný, ale přeci jenom potřebuje... Seznamuju se scénáře na poslední chvíli, takže... Takže prosím vás, krtka všichni známe. Krtek kromě jiného má dlouhý rypáček, což to jde dobře. A krtek se pohybuje ve svých norách. Já vám to předvedu názorně. No, já bych toho měl jenom, je to taková inovace zase, nejde úplně z národního, ale v norách bych si spíš představoval jako... Vidíte, že je to herec na svém místě. Takže krtka máme, jsem zvědavý, jak budeš vystrkovat rypáček. Já to pak zacvičím.